Minulý týden jsem vám vyoslil ve videu, jak si používá iPad, který teďka vidíte. Je to M1 12,9 palců s XDR -kovým displejem s iPad OS 16, to znamená nejnovějším systémem. Teď se podíváme na nějakou tu realitu, já už jsem ten tablet používal, už vím, jak se obecně pracuje s těma aplikacemi, udělal jsem si na to nějaký názor, musím říct, že jsem jako velmi spokojený, protože tady vlastně napravo vidíte část jakože Macbooku a s tím to pracuje skvěle jako doplněk právě přes ten sidecar, na to se podíváme až někdy v dalším videu. Nicméně můžete si všimnout, že ho mám v tomto povzdru. Unique Stream s kterým jsem velmi jako spokojený, na zádech se nachází takzvané origami, to znamená, to v vzadu se dá skládat různě, abych jsem si mohl vytvořit stojánek, který buď to bude velmi nízko nebo velmi vysoko a může se skládat ať už pro iPad, aby ležel na šířku, na výšku. Zároveň se mi líbí, že tady je velmi jako vystouplý, to znamená, kryje ten iPad v případě pádu, což jsem od toho vyžadoval a je tam krycí sklo. Plus tady nahoře se nachází Apple Pencil, vyndává se tady zezadu, je taková zdířka pro prsty, pro dva se mi tam vejdou vedle sebe a můžu to jednoduše vytáhnout. K tomu se ale dostaneme později. Zároveň teda jsem si koupil k tomu klávesnici, která se jmenuje Logitech MX Keys Mini, stojí nějakých 2000 korun na Alze, jsem mi kupoval, dá se koupit v různých barvách a já používám i doma e, její větší verzi, která je jenom MX Keys, to znamená, je trošku větší, má numpad, který jsem tady nepotřeboval, beru si to sebou do ale nechtěl jsem pouzdro, které by kombinovalo obojí, protože za prvé ta pouzdra mě přijdou, nechci říct zbytečně drahá, ale jsou rozhodně velmi těžká. Pak by ten tablet vážil s tou klávesnicí stejně jako Macbook a to já od toho Nechci, chci ten tablet nosit v ruce, používat ho v ruce, zapisovat si tam ty poznámky a tak dále. iPad vypadá tímto způsobem i co se týče rozhraní plochy. Upravil jsem si pozadí. Když ho připojím přes USB-C, kde má tady konektor spolu s externím monitorem nebo projektorem, například na přednášce, tak už se tam nekopíruje ten samotný formát, který je víceméně, když se na to podíváte, 4 ku toho iPadu, ale už se přizpůsobuje vůči monitoru, což je dá se říct taková novinka, hezky se s tím pracuje. Plus můžete spolu s těmi aplikacemi pracovat už nejenom, řekněme, v rámci nějakého rozhraní iPad OS, ale máte tam tzv. stage manager, takže si můžete otevřít více od oken, ty si můžete upravovat velikostně a tak dále. Každopádně mám to hodiny, poznámky, počasí, kalendář, Gmail, kde mám i spárovaný i obecně jako mail z mé domény, YouTube a pak uh, hudbu, zatím jsem to nepoužíval na přehrávání hudby. Každopádně mám tu aplikace, které jsem si kupoval, na které se podíváme, jenom na DaVinci Resolve natočím video ještě zvlášť, protože si myslím, že si to řekněme nějaké vlastní video, zaslouží. Za aplikaci jsem dal přibližně 3000 korun, možná do toho ještě další 3000 dám. Ne všechny se týkají videa, například House Designer stál 160 korun, je to zajímavé na nakreslování plánku, na zobrazení 3D, pak na nějaký základní render, nicméně dá jí se v tom dělat vyloženě plánky, třeba kdybyste stavěli dům nebo ho rozšiřovali, tak se přesto Můžete něco udělat a ty výsledky z toho jsou pěkné. Každopádně, kupoval jsem si na poznámky GoodNotes a pak jsem zjistil, že mi sedí víc aplikace zdarma, která se jmenuje Freeform. Vytvořím si jednodušenou poznámku, mám tu základní možnosti, já si klidně Windám teďka to pero. To se mi teda líbí, že je bezdrátové, že magnetické, že ho stačí přiložit a hezky se tam přicvakne a dobí se. Tady si můžu uh, volit jednotlivé, stěštěce, prostě když to tak jako zjednoduším gumu. Jo, můžu si tady něco prostě nakreslit, udělat si tady šipku a tady něco bude. Oproti běžnému papíru toto řešení má výhodu v tom, a teďka ten pencil odložím. Že já si se můžu vkládat, například vložit ze souboru různé fotografie. Například tady mám fitness, takže řekněme, že bychom mohli dát tady tu fotku, tu si můžu jako roztáhnout, můžu se pohybovat na celé ploše, když to hodně přizumu, což je maximálka, je zrovna jaký chlup, to mě vždycky rozčiluje, tak si s tím můžu obecně hrát, můžu si do toho kreslit, řekněme, poznámky tady, když si poklepnu, tak můžu napsat zde mohu psát poznámky. Já můžu si tady dělat lístečky a pak si z toho celkově můžu vygenerovat nějaké PDF. -ko. Což mě přijde fajn, tohle je něco, co jsem si přesně představil na ty schůzky, takže řekněme, že můžeme si dát nejprve nějakou kávu, jít na obhlídku, ofotím si obhlídky přes kadráž, viewfinder, na který se podíváme. A pak si to tady můžu nasázet, můžu si k tomu napsat různé poznámky, anebo případně využít ten shot list přímo z toho kadráž. Kadráž je viewfinder aplikace, o těch už jsem předtím mluvil, teďka dáme povolit jenom jednou. Vidíte kameru toho samotného iPadu, ten má víceméně dva fotoaparáty, ultra široký a pak řekněme nějaký běžný. A já když se tady podívám na nastavení té kamery, tak mám Sony A7 s 3 mám to při full frame, to používám 16 9, tady bych si mohl ještě zvolit frame line, každopádně používám běžné objektivy, ne žádné jako speciální syné nebo něco takového a můžu si tady zvolit různé, řekněme, ohniska, která sám používám. To znamená, já když se to pak tady vědu, tak postupně si tady můžu nacvaknout, co potřebuju, to znamená s tímhle bych dal obhlídky, takže si tady udělám jenom takhle třeba cvak a když se pak podívám do galerie, tak teďka tam budu mít pouze jednu fotku, můžu si ukázat uh, detaily, to znamená, uh, kde to sídlím a tak dále. Každopádně se z toho pak dá exportovat hezký shotlist, když to pojmenujeme jenom test a dáme si tam, že tady dáme třeba například se základními informacemi, v exportu si ho přemýšlím, si ho tady dáme si ho třeba opening good notes, aby jsme s tím dále mohli pracovat, což je právě to předchozí, tak tady máme název projektu, že to bylo na 24 mm, kdybych tam dal all, tak se tady ukáže i adresa, každopádně ten kadráž slouží pro obhlídky a samozřejmě lepšího používat s iPhonem, nicméně já iPhone ještě nemám. Na Android tady vyloženě tato konkrétní aplikace není, myslím zrovna ten kadráž, ale kdybych měl iPhone, pravděpodobně to můžu cvákat na iPhone, ale víceméně mi zase nedělá takový problém vzít do ruky ten tablet a něco s tím vyfotit. Takže kadráž, Freeform, případně GoodNotes jsou aplikace, které slouží na poznámky a hezky za mě s tím fungují. Co mě ještě překvapilo je, že i když si koupíte plnohodnotné aplikace, které si koupíte pro desktop, to znamená DaVinci Resolve nebo Affinity Photo 2, tak jsou znatelně levnější pro iPad OS, i když nejsou osikané. Například Affinity Photo stojí na počítač, když je nějaká slavička třeba 1060 korun, s tím, že to zaplatíte jednou a už nemáte žádné dodatečné poplatky, no ale na iPad stojí 260 korun. DaVinci Resolve stojí přibližně 8,5 tisíce korun, no a na iPad stojí 2690 korun. Samozřejmě to prostředí, řekněme, pro ten DaVinci Resolve je upravené, počítá se asi s tím, že ty iPady nemají takový hardwareový výkon, nicméně se k tomu pak dostaneme, za mě ta aplikace funguje velmi slušně. Co se týče Keynote, perfektní nativní program pro Tvorbu prezentací, rozhodně pokud ještě někdy budu dělat workshopy, ve kterých budu vyučovat teorii, tak Keynote budu stoprocentně využívat. Procreate, jenom když si ukážeme, to je taková klasika asi za 260 Kč přibližně něco takového. Cerka si s tím e, kreslí jako různé obrázky, má nece jich pět let, takže ono to nějakým způsobem takhle odpovídá. Velmi rychle si na to zvykla, což je ukázka toho, že s tou aplikací se opravdu. Jednoduše kreslý, a když to tady rozkliknu, můžu si tedy zvolit různé jako formáty. Já si dám, že chci využívat velikost té obrazovky a slouží to opravdu na kreslení, to znamená, na skečování si můžu vzít základní tušku, můžu si tedy něco nakreslit. Zajímavé je, že skutečně to bere jako přítlak, takže teďka na to tlačím, teďka budu postupně ubírat, zase na to tlačím, budu ubírat, takže to opravdu reaguje na tlak jako v reálném světě. Můžeme si ukázat příklad nějaký toto. Já teďka hodně přitlačím, kdybych měl ingous, teďka jdu pomalinku, přitlačím pomalinku, přitlačím pomalinku. Takže tímto způsobem ta aplikace se používá velmi jednoduše, takže si můžu upravovat barvy. Není to asi něco vyloženě, co bych chtěl používat, co se týče filmu, ale řekněme, že to je nějakým způsobem relaxační a využije to celá rodina, takže to je za mě fajn. Imaging Edge funguje tak, jak jsem říkal, to znamená, připojím si tam fotoaparát, jakmile si ten fotoaparát připojím, můžu si skrýt ovládací prvky, jakmile si skrývám ovládací prvky, mám řekněme, náhled toho, co reálně dělám, takže klient ví, co dělám, aniž by mě koukal na LCD. A zároveň, když cvakám fotky, tak se tam automaticky odesílají. Z A7 R3, která má 42 megapixelů, tak se odesílá JP, který je, jak už jsem říkal v minulém videu, nižším rozlišením. A když ho zmáčknu, tak prostě za tři vteřiny tam přijde slušná fotka, která vypadá na tom displeji dobře. A vlastně alternativu, akorát tentokrát to používám čistě jenom pro Náhled videa je Monitor Plus. Já jsem dříve tuto aplikaci, když vyšla, nemusel, protože nebyla příliš stabilní. Tím, že jsem si to původně stahoval na Android, tak to chtělo ještě platbu přes nějaký jejich čínský systém a tak dále a přišlo mi to otravné. Na iPadu, tím, že už třeba uběhl nějaký rok od mé první zkušenosti, si to koupíte přes App Store, je to jako v pohodě, nemám strach, že by mě někdo jako pokrát. A ta aplikace funguje velmi slušně. V ruce mám asi numer 3, máme tu aplikaci Imaging Edge, můžete si všimnout, že tady mám trošku střejší hodnoty, jedna setina, F2.8, ISO 8000 a chci vám to ukázat čistě jenom pro náhled, že to skutečně funguje a to je jako reálně docela dobře i na poměrně slušnou vzdálenost. Teďka, když bych se tady zaostřil třeba na samotný objektiv a poslal si tam fotku, tak mě se pošle ta fotografie a můžete si všimnout, že to rozlišení není vůbec špatné že na nějaký takový ten Wi-Fi tether pro náhled pro klienta, když budeme chtít být někde v akci, tak to funguje dobře, takže tímto způsobem se to dá propojit. Když chci, řekněme, jít úplně pryč, tak si tady dám back. A Vrátím se zpátky a takhle si můžu různě prostě fotit a klient má vždycky náhled toho, co fotím. Takže ještě jednou musíme třeba tady tu část. Cvak. No, máme A tady, máme tady jako výslednou fotku. Můžu se dostat e, kdykoliv do přehrávání těch fotek, respektive do galerie samotné, takže e, tady pak jsou veškeré fotky, které jsem si v rámci toho sdílal. Můžu si zobrazit metadata, takže rozlišení těch fotografií je 1600. 16 x 1080, což není jako vůbec špatné. Máte tu, že to je na 17 mm f2.8 a prostě všechno, co k tomu potřebujete, můžete si to jako orejtovat. Takže tímto způsobem Imaging Edge funguje a je to za mě velmi dobrá aplikace. Affinity Photo asi nemusím nutně představovat, je to alternativa Photoshopu. A to rozhraní, dá se říct, že je jedna jedný vůči Affinity Photo na desktopu, je to optimalizované pro M1, že to funguje fakt skvěle a ať už prstama nebo přes Apple Pencil když si novou vrstvu, vytvořím si novou vrstvu, nabídne mi to přepínám se tady jsou tady různé efekty titulky metadata jo, velmi jednoduše se to ovládá ta úprava fotek je intuitivní, používá se velmi jednoduše, dali si na tom záležet, funguje to fakt velmi dobře. A doporučuji, protože za 260 korun jednorázová platba, v případě, kdybych potřeboval si udělat nějakou grafiku na cestách, nebo je obecně, jak si myslím, že to je dobrá koupě. DaVinci Resolve, k tomu se dostaneme. Později, ku nefunguje pouze pro m M2. Pokud chcete upravovat fotografie nebo video na iPadu, tak je důležité zapnout si referenční režim. Má to pouze model, který má 12,9 palců, ostatní to neumí. Vy, když si zajdete do nastavení Zobrazení jas, tak pod nastavením displeje je referenční režim. Pak můžete fungovat v rámci různých jako barevných prostorů, s tím, že to funguje i při Sidecaru. Tam jediným rozdílem je, že se to řídí podle tam je vlastně parenting, to znamená jako podle rodičovství, to znamená, vy stejně nemůžete zapnout, bohužel, hdr -ko na tom xdr display, což je trošku škoda. Teď si ukážeme takový reálný příklad, jakým bychom to mohli používat. Já si zapnu stage manager, dík tomu se to trošku jako řekněme, s to uděláme jako i počítač. A řekněme, že já si můžu otevřít poznámky, které bych měl k samotnému natáčení, řekněme nějakou přípravu, ať už by to byl Word nebo ten Freeform, to je víceméně jedno. A k tomu si otevřu třeba Imaging Edge. Teďka já si tady můžu to klidně jako zmenšit, hodit si vedle toho toto a mám tady například dvě okna. To znamená, já si tady můžu pohybovat, jak potřebuju, můžu si to přizumovat, můžu tady mít spoustu jako různých poznámek. A tady může běžet náhled focení, případně tam můžu mít monitor plus a řekněme, že režisérovi, který by dělal se mnou, například má žena, který by dělal se mnou dokument, tak by tam měl náhled reálně z té kamery a zároveň by tady e, mohla mít režisérka i jako text. Takže tady ta kombinace v rámci toho stage manažeru mě přijde velmi zajímavá. Každopádně celkově, když to zatím ten iPad zhodnotím, tak si myslím, že ho beru velmi pozitivně, nepatřím k těm lidem, kteří by si řekli, že to jsou vyhozené peníze. Mně i upřímně se s lepším pocitem přenáší ten iPad, který je obecně jako lehčí i s tou klávesnicí než ten MacBook. MacBook beru skutečně jako počítač. Tohle mi přijde jako takové heravější zařízení, to znamená, že si do něj kresly můžou využívat různě, skvěle i na přehrávání Filmu na Netflixu, protože umí zobrazit skutečné HDR, ten displej je velmi kvalitní, krásně se na něj dívá, skvěle se na něj píše, baterie vydrží přibližně těch třeba 10 hodin, záleží samozřejmě na tom, jak to používáte, u DaVinci Resolve už by to chtělo připojit do sítě, ale dá si říci, že už to je tak jako náročný program, že tam se u toho počítá, že to nebudete využívat úplně někde ve stanu. Každopádně v dalším díle se podíváme přímo na DaVinci Resolve, tohle jako je jako doporučení těch aplikací, jak už jsem říkal, některé už mám zajeté, vyzkoušel jsem si je, ale chtěl jsem to vám jenom takhle tímto způsobem zrychleně ukázat. Takže mějte se krásně a zase někdy příště.